Dokud slunce září, romantika bude žít. 26. listopadu, sobota, ze Štěchovic do Štěchovic, zhruba 15 kilometrů, jde se proti proudu Vltavy, pojevu levém břehu, místy bývalých svatojánských proudů a ztracenky. Vyjde se u Nových Třebenic a pak se jde horem zpátky do Štěchovic a po cestě bude za Novými Třebenicemi hospůdka taková trampská. Ztracenka si zpívá, nad kaňonem stoupá dým. Vlajka drahá všem, splývá s obzorem, táborák už dohořívá. Šťastný úsměv stváří, nikdo nám nemůže vzít, protože dokud slunce září, romantika bude žít. Píseň lesa s dobrou náladou, kytarou a úsměvem pojď hrát. Mraky ještě táhnou nad hlavou, slunce ale bude brzo hřát. Ztracenka si zpívá, nad kaňonem jsou pády. Na konci mě stalo spodu najdeš, když máš velkou žíze, pak si tam zajdeš, je to na zastávě. Můžu se ještě zeptat, tady byla opravdu paní Taterová, že jo? Maminka manžela. Maminka manžela, a je ještě naživu? Není. A jak dlouho? 6 let zemřela. Aha. Jako se chováš teď, tak se nám rozpustí armáda i policie. Ne, to by bylo jedině dobře teda. Vláďo, mě to je jedno, fakt jako lici. Jedno je strčit dva prsty do řití a oni jsou... Ale dejte si tu trasu, ale jo. Vy chcete jít takhle, jo? No, to je flák jako docela. To je flák teda docela. Já nic proti tomu nemám, Vláďo, ale vzhledem k tomu... Jenom ze mě to 4. Ale Mirku, kde na mě čeká? Vláďo, kdybych to viděl, tak ráno vědeme... Máš tak 13 kilometrů ještě. Prvním dělnickým vlakem. Jdeme do cukárny. Jsme tady. Mirku, je to blbost, pojďme. Jdeme, blbost. Jdeme do cukárny. Co nevidět se sejdem, zas noci budou růžové. Jak je znávali staří trampové, co nevidět se sejdem, o jednu zimu moudřejší.